vyndáš ten časák, já jsem vzal právě takový starý magazín. Tak jste viděli těch čísel, ne? Ale 4 barevný a asi 3 černobílý. Zajímavá příhoda je, že když v Čechách přijel ten jejich obrovský vzor Picasso, přijel do Čech, tak řekl, že nejautentičtější český malíř je Josef Lada. Jeho volnější věci jsou fakt jako typický tím, že ta postava je zjednodušená do nějakého jako pohybu, takového plynulého. On je typický tím, že ta věc je krásně kulatá, plynulá, prostě hrozně hezky jako teče a právě je typický těma outlinama, který ještě jako moje určitá láska jako spočívá v tom, že ty outliny často nejsou černý, že jsou prostě, často to zaměňoval za tmavě modrou nebo tmavě fialovou, což přesně jako rád sám dělám ve svých ilustracích. Televize letí vzduchem, oh, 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 co blbneš, jen to ne, tohle nemá cenu, já jdu pryč, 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 nespoutám je nic, co nechci, jsem pražský pirát, musím žít na moři. Nikdo tě nedrží, jen si plát. Moje mega ego a moje plány, hledaj prostor, hledaj echo.